Dobrý podvečer, přátelé. Čas je běžet s dlouhým krokem, jak se zpívá v jedné písni, a nejspíš to bude i pravda, protože do konce tohoto roku chybí už jen 74 dní, dnešní den je 292. dnem roku, což ovšem znamená, že dnes je 18. října a tudíž má svátek Lukáš. U tohoto jména si musíme uvědomit, že jej nosil jeden z kristových apoštolů a jeho nositel má být původem z Jižní Itálie. To ovšem znamená, že ať už je odkudkoliv, provází ho hřejivé jméno s nádechem slunečních paprsků, jak jinak v Jižní Itálii. Jméno Lukáš patří do té výsostné skupiny mužských men, které nemají ženskou variantu. A toto jméno znají i na Slovensku. V ostatních evropských řečech je si jméno foneticky podobné, ovšem ve formě luk či lukas a je jedno, zdal je psáno z C či K. Mužské křestní jméno Lukáš pochází z latiny. V latině jméno jako Lukánus původně označovalo obyvatele Lukánie, oblasti v Jižní Itálii. Jméno Lukáš se tak překládá jako obyvatel Lukánie nebo ten, kdo přichází z Lukánie. Dnes jméno Lukáš patří k těm nejoblíbenějším českým jménům, ale zase pozor. Jedna statistika praví, že to jméno se řadí na 17. místo, protože Lukášů je u nás 85 974. Ovšem jiná statistika tvrdí, že je na 27. místě, ačkoliv jich je 102 982. No tak si vyberte. Statistika. Tady se zase odvolávám na jednu písničku, kterou nepochybně znáte: Statistika Nudaje má však přesné údaje. Inu, jak pravil jeden klasik, nevěřím statistikám, které jsem si sám nesfalšoval. A protože nejen, že jméno Lukáš nemá ženskou variantu, nemá v dnešním oslavování ani konkurenci, takže své jmeniny dnes slaví Lukášové sami a my jim přejeme vše nejlepší. Tím jsme dospěli jako obvykle k našemu malému historickému okénku, do kterého, když nahlédneme, můžeme vidět spoustu údajů týkajících se historie. Tak je něco málo z nich. 18. října roku 1009 Kalif al-Hakim dal zničit baziliku svatého hrobu. 18. října 1377 Císař a český král Karel IV. ve své závěti stanovil dědictví pro své syny. 18. října 1685 francouzský král Ludvík XIV. zrušil edikt Nanský, který chránil protestanty. A roku 1812, 18. října, bitva u Tarutína skončila vítězstvím ruské armády nad napoleonskými vojsky. A 18. října 1867 se narodil ekonom a politik Alois Rašín. A téhož dne Spojené státy převzali aljašku, kterou koupili od Ruska. 18. října 1896 v hotelu u Černého koně na Příkopech uvedla Edisonova společnost první filmové představení v Praze. A v roce 1918, 18. října, byla v Paříži vydána Washingtonská deklarace, ve které členové exilové vlády Tomáš Garik Masaryk, Milan Rastislav Štefánik a Edvard Beneš prohlásili nezávislost československého národa. V roce 1933 18. října byl v Praze zprovozněn Jiráskův most. V roce 1938 18. října v nacistickém Německu byla zřízena sudecká pamětní medaile. Kolikrát si říkám, když si uvědomím, že tahle medaile existuje, kdo z dnešních našich politiků ji je asi vlastní. No a v roce 1939, tedy o rok později 18. října, byl v rámci akce Nisko z Ostravy vypraven první transport židovských obyvatel. Teď skočíme o 28 let kupředu do roku 1967, kdy 18. října sovětská sonda Venera 4 pronikla do atmosféry Venuše a jako první odeslala naměřené hodnoty z atmosféry jiné planety. A o rok později, také 18. října, Národní schromáždění schválilo smlouvu o pobytu sovětských vojsk v Československu čímž právně legalizovalo invazi vojsk Varšavské smlouvy. A teď se přesuňme do roku 1990. To při výbuchu metanu na dole Barbora v Karviné zemřelo 30 horníků a 9 jich bylo zraněno. A nakonec, když je současný svět plný násilí, jsem si nechal rok 2007, v něm 18. října, při pumovém útoku na bývalou pakistánskou premiéru Benazir Butovou v Karáčí zemřelo 180 lidí. Takto byl poslední a nijak veselý pohled do našeho malého historického okénka a na řadě jsou pranostiky, které na rozdíl od minule máme dnes tři. Ta první praví, že do svatého Lukáše, kdo chceš, ruce volné měj, po svatém Lukáši za ňadra jedej. Ta druhá říká jinými slovy totéž. Do svatého Lukáše ruce kde chceš měj, ale po něm je za ňadra schovej. No a ta třetí ta nám sděluje. Na svatého Lukáše hojnost chleba i kaše. Tak to byly pernostiky a ve finále dnešního úvodu jsou už jen teplotní rekordy pro 18. říjen zaznamenané v perském Klementínu. V roce 1866 bylo 18. října nejchladněji, minus 1 stupeň Celzia. Ovšem naproti tomu v roce 1954 teploměry vystoupaly až na celých 22 stupňů. To už pravděpodobně probíhalo globální oteplení, anebo šlo o příjemné babí to, což je pravděpodobnější, protože průměr pro tento den je spočítán na 9,6 stupně Celzia. Tak to máme z úvodu vše, a monitor se může vydat na svou obvyklou pouť mediálním prostorem. Přičemž dnes začneme Polem Gregem Robertsem ve Spojených státech. Připravuje se státní převrat. Bidenův režim právě vydal velmi podezřelou směrnici, která povoluje americké armádě používat smrtící sílu proti americkým občanům při domácích nepokojích. Ministerstvo vnitřní bezpečnosti označilo osoby spochybňující původ COVID-19, účinky vakcíny a integritu voleb za potenciální hrozbu domácího terorismu. Připravuje se státní převrat. Nová směrnice Ministerstva obrany 524001, vydaná 27. září 2024 těsně před listopadovými prezidentskými volbami, Umožňuje americké armádě použít smrtící sílu proti americkým občanům při asistenci policejním orgánům při domácích nepokojích. Zpráva o tomto vývoji uvádí tyto obavy týkající se občanských svobod. Právo na protest. Existují obavy, že rozšířené pravomoci by mohly potlačit legitimní protesty. Právo na soukromí. Zvýšené zapojení armády do schromažďování zpravodajských informací v zemi by mohlo narušit soukromí. Spravedlivý proces Úloha armády při prosazování práva by mohla obejít standardní ochranu řádného procesu. Svoboda projevu Široká definice hrozeb pro národní bezpečnost by se mohla zaměřit na jednotlivce kvůli jejich politickému přesvědčení. Civilní kontrola. Rozšířená role armády by mohla narušit civilní dohled armády. Zde jsou některé ústavní obavy. Zpochybnění zákona POS Komitatus. Tento zákon tradičně omezuje pravomoci federální vlády při využívání vojenského personálu k prosazování práva v zemi. Nová směrnice Ministerstva obrany tím, že povoluje použití smrtící síly prostřednictvím vojenské asistence při prosazování práva v civilním sektoru, může tato omezení posunout. Potenciální obavy týkající se prvního dodatku. Obhájci přirozeného zdraví a další osoby, které uplatňují svá práva podle prvního dodatku, například spochybňující reakci vlády na COVID-19 nebo integritu voleb, byli některými agenturami označeni za potenciální domácí extremisty anebo teroristy. Tato směrnice by mohla tyto klasifikace rozšířit na scénáře zahrnující zásahy smrtící silou, což by mohlo vést k omezení svobody prévu pod záminkou národní bezpečnosti. Úvahy o čtvrtém dodatku. Tato směrnice rovněž umožňuje sdílení zpravodajských informací mezi armádou a orgány činnými v trestním řízení za mimořádných podmínek, což vyvolává otázky týkající se práva na soukromí a potenciálu rozšířeného sledování. Důsledky pro řádný proces, pátý dodatek, možnost použití vojenské smrtící síly v domácích scénářích vyvolává obavy ohledně toho, jak by mohla být zachována ochrana žádného procesu před přijetím rozhodnutí, která by mohla ovlivnit život? Proč tyto zlověstné změny měsíc před volbami? Připravuje se něco? Proč se o této změně politiky neinformuje a nediskutuje? Od doby, kdy CIA využila Washington Post a média k utajení atentátu na prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, je termín konspirační teorie zavedený CIA používan prestitutkami a vládou k demonizaci pravdy a těch, kteří mluví pravdu. A k ochraně oficiálních narrativů, jako jsou zbraně hromadného ničení Sadáma Husajna. Pokud Trump neuzavře dohodu s demokraty, že je nebude volat k odpovědnosti, a také dohodu s vládnoucí elitou, že nebude zasahovat do jejich kontroly, nemyslím si, že by některý z nich dovolil Trumpovi být prezidentem. Bidenův režim, Trumpovo ministerstvo spravedlnosti a FBI jsou zločinecké operace. Vidím žaloby a zatýkání těch, kteří ozbrojují orgány činné v trestním řízení vládnoucí elita a přední demokraté jako Hillary Clintonová a John Kerry mohou být všichni zatčeni, poctivě na rozdíl od Trumpa a jeho příznivců, za vzpouru, protože otevřeně vyzývali ke svržení Spojených států tím, že požadovali zrušení prvního dodatku americké ústavy. Žádné oblbování, to je vlastizrada. USA jsou ústava. Prosazování svržení ústavy je prosazováním svržení Spojených států. Jde o zásadní problém naší doby, o němž se nemluví, což ukazuje, jakou kontrolu má elita nad tím, co může být předmětem pozornosti a diskuze. To, že měsíc před prezidentskými volbami vydal skorumpovaný Bidenův režim v směrnici, která americké armádě, očištěné od vlastnických důstojníků, dovoluje použít smrtící sílu proti americkým občanům, naznačuje, že se něco chystá. Proč je najednou zapotřebí taková směrnice, která je v rozporu s veškerou předchozí politikou? Zde je možný scénář. Pokud navzdory útoku médií na Trumpa a na místě legalizovaným postupům krádeže voleb v rozhodujících státech dospějí demokraté a vládnoucí elita k závěru, že volby nelze ani vyhrát, ani ukrást, vytvoří se zinscenované povstání pod falešnou vlajkou, která aktivuje směrnici ministerstva obrany 5240 vydanou 27. září tohoto roku. Trump, jeho příznivci, republikánská strana, pravděpodobně ušetří je Rino, protože falešná opoziční strana bude potřebná k pokračování iluze demokracie pod vládou jedné strany, budou začeni jako postalci. Soudy budou bezmocné, protože nemají žádné donucovací pravomoci a jakýkoliv zásah proti převratu bude překroucen jako stranění povstalcům. Absurdní, extrémní, bláznivý. Ne, nejsem ani jedno z toho. Jen si vzpomeňte na všechna ta porušení amerického a mezinárodního práva ze strany demokratických představitelů. Jsou vystaveni začení na národní i mezinárodní úrovni. Trump, pokud neuzavře dohody, které jsem zmínil, je pro vládnoucí establishment hrozbou, protože většinu z nich může poslat do vězení. Jak mohou demokraté a vládnoucí elita dovolit, aby se prezidentem stal člověk a hnutí, které jsou pro ně tak nebezpečné? Nemohou. Pokud se Trump neprodá, čeká ho boj na život a na smrt. Elon Musk to ví. Musk se už pořadu Takra Carlsona zajímal, jak dlouhý bude jeho trest odnětí svobody, pokud Trump prohraje volby. Většina američanů je však příliš nesebevědomá na to, aby si uvědomila, že pokud Trump volby prohraje, nebo mu budou ukradeny, nebo jim bude zabráněno, ve Spojených státech amerických už nikdy nebudou volby. Možná volby stalinského typu, Kdy 99,9 hlasů získá vládnoucí osobnost. Země, jejíž vláda, intelektuálové a vládnoucí elita nevěří v ústavu, nevěří v zemi. Země, jejíž vláda, intelektuálové a vládní elita nevěří v rodinu, hranice, zlo, které využívá vzdělání k indoktrinaci bílých lidí proti sobě samým, jako rasistům, misoginům, domácím teroristům, která využívá cenzuru, aby zabránila vzniku výzev oficiálním narrativům, které jsou živé, má agendu, o níž ví, že ji američané nepřijmou. Agenda tedy zůstává nevěřčena a je lidem vnucována prostřednictvím kontroly narrativu. V průběhu svého života jsem sledoval úpadek duchovního života a sexuální morálky. Ženská skromnost a cudnost již neexistují. Matky mají dvanáctileté dcery na antikoncepčních pilulkách. Vysokoškolačky si vydělávají pomocí pornografických stránek, kde kopulují, aby je viděl celý svět. Kdo by si chtěl vzít veřejnou děvku? Demokraté vyvěsili nenávist jako svůj prapor. Nenávidění jsou bílí heterosexuálové, kteří mají tradiční morální kodex bílí heterosexuálové prohrají, protože pro ně je to jen konspirační teorie. John Kerry vyzývá k vytvoření ministerstva pravdy. Pevní dodatek pro nás nyní stojí jako hlavní překážka. To je pravda. Hillary říká, že pevní dodatek znamená, že ztratíme úplnou kontrolu. Západní lídři se ze strachu před veřejností obracejí k cenzuře. Redaktorka Wall Street Journal Emma Takerová řekla, zprávy patří nám, byli jsme strážci brány a do značné míry nám patřila i fakta. Dodala, že lidé se učí, že nemohou věřit lživým médiím a že v důsledku toho mají prestitutky potíže s ochranou oficiálních narrativů, které jsou lží umožňující hrstce skorumpovaných elit prosazovat své programy. A já teď na závěr slov Pola Greiga Roberce položím otázku. Je konspirační teorií, když se řekne, že to, co se stalo ve Spojených státech, zanedlouho se stane i u nás? A s tím předcházejícím v podstatě souvisí i komentář Jonathana Terliho uveřejněném na portálu Zero Hedge v překladu pro zvědavce liberálové z Elona Maska šílí. Tento týden se Elton John veřejně zřekl raketového muže. Ne, ne, ne písni z roku 72, ale Elona Maska, kterého při předávání cen označil za skurvisina. Sedma letý Sir Elton je jen poslední z celebrit a vědců, kteří Maska odsoudili za jeho podporu bývalého prezidenta Donalda Trumpa a odpor k cenzuře. Maskfobie je tak ohromující, že někteří volají po jeho začení, deportaci a vyloučení z federálních zakázek. Tento týden Kalifornská pobřežní komise zamítla žádost letectva o další starty z Vanderbergovy letecké základny. Ne proto, že by vojenská agentura starty nepotřebovala ne proto, že by z nich národ a společnost neměli prospěch. Spíše to prý bylo proto, že podle jednoho z komisařů se Musk agresivně navážel do prezidentského závodu. Kalifornská pobřežní komise hlasování v poměru 6 ku 4 zamítla plán armády umožnit společnosti SpaceX vypouštět až 50 raket ročně ze základny v okrese Santa Barbara. Maskova SpaceX se stává důležitou součástí národních bezpečnostních programů, bude dokonce provádět záchranou misi pro dva astronauty, kteří uvízli ve vesmíru. Pokroky SpaceX pod maskovým vedením jsou legendární. Letectvo se chtělo vzdát požadavku na samostatné povolení pro SpaceX při provádění těchto kritických misí. Ke zklamání mnohých má nyní SpaceX hodnotu přes 200 miliard dolarů a právě podepsala novou smlouvu s NASA v hodnotě 1 miliardy dolarů. Přesto se zdá, že ani hodnota národní bezpečnosti, ani požadavky na služby SpaceX úředníky, jako je komisařka Gretchen Nusomová, není příbuzná s kalifornským guvernérem Gavinem Nusomem, příliš nezajímají. Elon Musk poskakuje po zemi, chrlí a tweetuje politické nepravdy a útočí na FEMA, zatímco tvrdí, že chce pomoci obětem hurikánu bezplatným přístupem k internetu přes Starlink. Newsomová je bývalou politickou ředitelkou Mezinárodního bratrstva elektrotechnických dělníků Lokál 569, Nezdálo se, že by jí vadilo, že zvýšený počet startů znamená více práce pro elektrikáře a další pracovníky. Spíše jde o politiku. Předsedkyně komise Karel Hartová dodala, máme tu co dočinění se společností, jí šéf se agresivně vložil do prezidentského klání a řídí společnost způsobem, který právě popsala komisařka Newsomová a který považuji za velmi znepokojivý. Ve své knize Nepostradatelná pravice – svoboda projevu ve věku hněvu pojednávám o tom, jak se Musk stal personou non grata, když koupil Twitter a oznámil, že likviduje masivní cenzurní aparát společnosti. Poté pobouřil mnoho levicových kruhů s veřejněním spisů Twitter Files, které ukazují rozsáhlou koordinaci společnosti s vládou v rámci cenzurního systému, který federální soud označil za orvelovský. Bývalá demokratická kandidátka na prezidentku Hillary Clintonová po nákupu vyzvala Evropany, aby donutili Maska cenzurovat její americké spoluobčany v rámci známého zákona o digitálních službách. Clintonová dokonce navrhla zatčení osob odpovědných za názory, které považuje za dezinformace. Investor ze Silicon Valley Roger McNamee vyzval k Maskovu zatčení a prohlásil, že jako podmínku pro získání vládních zakázek by od něj úředníci měli požadovat, aby v zájmu národní bezpečnosti mírnil své projevy. Bývalý Clintonův minister práce Robert Reich chce maska zatknout jen proto, že odmítá cenzurovat ostatní lidi. A bývalý moderátor stanice MSNBC Kate Olbermann vyzval, aby byl Musk deportován a aby byly zrušeny všechny federální smlouvy s touto společností. Stejně jako mnoho dalších členů hnutí Zachraňme demokracii, se Olbermann nezabýval popíráním svobody projevu ani ústavní ochranou pokud to nemůžeme udělat běžnými prostředky, prezidente Bidene, máte prezidentskou imunitu. Odveďte Elona Maska do prdele z naší země a udělejte to hned. Žádné z těchto osobností samozřejmě ani trochu nevadí, že ostatní podnikatelé mají politické názory, pokud stejně jako McNamee podporují Harrisovou nebo alespoň odsuzují Trumpa. Musk neustoupil hnutí nechválně prosulému rušení kampaní a nátlakem. Obvyklá aliance médií, akademické obce, vlády a korporátních sil udeřila na Maska, jeho společnosti a dokonce i inzerenty na X. Jiní firmní představitelé se před požadavky na cenzuru zhroutili jako domeček z karet, vys například Mark Zuckerberg z Facebooku. Musk naproti tomu reagoval odvážným zveřejněním souboru Twitter a odhalením největšího cenzurního systému v našich dějinách. Proto Maska označují za pravděpodobně nejdůležitější postavu této generace v oblasti obrany svobody slova. Intenzivní nenávist vůči Maskovi je způsobena tím, že byl nepohyblivým předmětem v cestě jejich dříve nezastavitelné síle. Levice nyní bude ve svém neúprostném tažení proti Maskovi likvidovat pracovní místa, rušit programy národní bezpečnosti a vykuchávat ústavu. Samotná jeho existence podkopává sílu hnutí proti svobodě slova. V kultuře skupinového myšlení je Mask vnímán jako druh svobodomyslné nákazy, kterou je třeba eliminovat. Jejich frustrace přerostla v hněv, který se stal vztekem jak řekl Elton John v písni Rocketman, měl tady nahoře sám dohořet. Přesto zde zůstává. George Bernard Shaw kdysi řekl, rozumný člověk se přizpůsobuje světu. Nerozumný člověk očekává, že se svět přizpůsobí jemu. Proto veškerý pokrok dělají nerozumní lidé. Se všemi svými zvláštnostmi a výstřednostmi by Elon Musk Mohl být právě takovým geniálně nerozumným člověkem. A ve Spojených státech ještě jednou zůstaneme. Mám tu Fonsk, R.U. V Americe je stále módnější měnit dětem pohlaví. Epidemie transgenderů každoročně roste. Skupina amerických zastánců rodinných hodnot Do No Harm. Zveřejnila údaje o počtu dětí, které byly podrobeny hormonální terapii za účelem změny pohlaví. V letech 2019 až 23 bylo hormony léčeno přibližně 14 000 amerických dětí, z nichž 5 700 podstoupilo operaci. Blokátory puberty anebo hormonální substituční terapii dostalo 8 579 dětí. Celkem bylo vystaveno více než 60 tisíc takových předpisů. Nejvíc operací změny pohlaví u dětí bylo provedeno v Kalifornii, Oregonu, Washingtonu, Pensylvánii a Massachusetts, kde jsou u moci demokraté. V Kalifornii podstoupil operaci s nevratnými následky 1359 dětí, v Oregonu 357, ve Washingtonu 330 a v Pensylvánii 316, v Massachusetts 300 dětí. New York patřil mezi státy s nejvyšším počtem dětí, které podstoupili hormonální terapii a operaci změny pohlaví. V letech 2019 až 2023 podstoupilo zákrok změny pohlaví 1154 nezletilých New Yorkčanů, z nich 580 dostávalo blokátory puberty anebo hormonální substituční terapii a 616 podstoupilo operaci. Aktivistka Dono Harm Chloe Koleová, která ve 13 letech provedla lékařskou změnu ženského pohlaví na mužské a v 16 se k němu vrátila, tvrdí, že zveřejněná databáze dokazuje nepravdivost tvrzení lékařské komunity a radikálních politiků, kteří tvrdí, že případy jako ten můj jsou zácné. Statistiky v této databázi odrážejí údaje o tisících dětí, s nimiž je zacházeno jako s pokusnými králíky pro neprokázané a někdy nebezpečné lékařské experimenty, uvedla Koleva. Databáze obsahuje také informace o špinavém tuctu, dvanácti zdravotnických zařízeních, která změnila pohlaví největšímu počtu dětí. Na prvním místě se umístila dětská nemocnice ve Filadelfii, Následovaná dětským lékařským centrem v Connecticutu. Filadelfská dětská nemocnice má specializovanou genderovou kliniku, která provádí změny pohlaví u dětí a dospívajících do 21 let, kteří jsou genderově nekonformní, genderově expanzivní a transgender. Podle jejich webových stránek tímto způsobem vyléčili, v uvozovkách vyléčili více než tři tisíce dětí. Podle Donoharm se do první desítky žebříčku dostaly i další nemocnice na východním pobřeží, včetně dětského národního centra ve Washingtonu a dětské nemocnice v Pittsburghu. Vzhledem k tomu, že pozornost veřejnosti k nevratné léčbě pohlavních problémů celosvětově roste, tvůrci databáze doufali, že poslouží jako nástroj k informování veřejnosti o rozsahu tohoto problému. Píše New York Post. V současné americké realitě se tato naděje zatím nenaplnila. Ameriku zachvátilo genderové šílenství. Vanessa Sivajová, zdravotní sestra v největší americké dětské nemocnici v Houstonu v Texasu, obvinila své vedení z toho, že dětem vnucuje operace na změnu pohlaví, a ty byly prováděny na úkor programů sociální pomoci. Novinářům také řekla, že k ní domů přišli agenti FBI a vyhrožovali jí. Řekla také, že lékaři v nemocnici vydírali rodiče svých pacientů, aby souhlasili se změnou pohlaví svých dětí a vyhrožovali jim, že pokud nebudou souhlasit, zavolají sociálku. V loňském roce zveřejnil doktor Ethan Heim, chirurg, který v nemocnici absolvoval stáž Dokumenty z níž vyplývá, že zaměstnanci Houstonské nemocnice poskytovali dětem léky blokující pubertu a další léky na změnu pohlaví, a to i poté, co představitelé nemocnice prohlásili, že v březnu 2022 s těmito zákroky přestanou. Podle Hajma pouhý měsíc po zveřejnění dokumentů zaklepali na jeho dveře agenti FBI a předali mu dopis, v němž ho označili za potenciální cíl federálního vyšetřování. Byl mi předán dopis podepsaný federálním prokurátorem, ve které stálo, že jsem vyšetřován kvůli lékařským záznamům, řekl chirurg. Texaský generální prokurátor Ken Paxton nedávno uvedl, že tato obvinění vyšetřuje, a republikánský člen sněmovny reprezentantů státu Brian Harrison vyzval k mimořádnému slyšení ohledně Sivajové a Haymona tvrzení, že je americké ministerstvo spravedlnosti zastrašovalo. Je naprosto pobožující, že ministerstvo spravedlnosti místo aby šlo po poskytovatelích zdravotní péče, kteří v Texasu zneužívají děti, je zřejmě chrání tím, že umlčuje ty, kteří proti takovým krutým a nezákonným praktikám vystupují, napsal republikán Harrison v dopise předsedovi texaské sněmovny Deidu Palenovi. Harrison rovněž napsal na síť X, sněmovna reprezentantů v Texasu by neměla dovolit, aby Bidenova administrativa napomáhala zneužívání dětí a obtěžování oznamovatelů. V dětské nemocnici v St. Louis ve státě Missouri předepsali amenští dědicové doktora Mengeleho dětem experimentální léky bez vědomí jejich rodičů, jak uvedl zaměstnanec, který z nemocnice odešel. A vedlejší účinky těchto léků byly zatajovány. V lékařském centru Vanderbiltovy nemocnice v Tennessee vypukl skandál poté, co se objevilo video, na němž se nemocniční lékař chlubí, že operace přinášejí obrovské peníze a z tohoto důvodu agituje děti ke změně pohlaví. Epidemie transgenderu mezi dětmi v Americe každým rokem roste. Podle nové zprávy Centra pro kontrolu a prevenci nemocí se počet mladých lidí, kteří se v USA identifikují jako transgender, od roku 2017 téměř zdvojnásobil. V roce 2022 bylo v USA 1,6 milionu transgenderových osob. V roce 2011 jich bylo 700 tisíc. Za 11 let tedy došlo k nárůstu o 156,6 Z celkového počtu transgender osob v USA tvoří 18 nejdřív mladšího věku do 13 let. Podle agentury Reuters. Zrostl ve Spojených státech v letech 2017 až 2022 počet diagnóz genderové dysforie, to je stres, který člověk pociťuje kvůli nesouladu mezi svou genderovou identitou a pohlavím, kterému bylo přiděleno při narození o 280 Celková hodnota poskytnutých zdravotních služeb souvisejících se změnou pohlaví činila v roce 2018. 2,94 miliardy dolarů a v roce 2022 4,18 miliardy dolarů. Z toho 2,2 miliardy dolarů bylo vynaloženo na operace. Předpokládá se, že do roku 2030 vzroste trh se službami spojenými se změnou pohlaví v USA o 20%. Zaměření demokratů na civilizační předělání Ameriky šlo tak daleko, že Velikonoce byly vyhlášeny dnem k uctění transexuálů. Bílý dům prezidenta Joe Bidena vyhlásil 31. březen 2024 Velikonoční neděli největší křesťanský svátek za den viditelnosti transgenderu a prohlásil, že transgender američané jsou součástí našeho národa, píše konzervativní portál Breitbart. Republikáni považují krok Bidenova týmu za vyhlášení války křesťanství, protože liberální Amerika nyní slaví den transgenderu o Velikonocích. 25 amerických států, kde jsou u moci republikáni, zakázalo všechny zákroky na změnu pohlaví. Terry Schilling, prezident konzervativního hnutí American Principles Project, považuje tyto zákazy za pokus omezit dravý transgenderový průmysl. Nicméně všechny významné americké lékařské organizace, včetně americké lékařské asociace, americké pediatrické akademie, endokrinologické společnosti a americké psychologické asociace podporují péči o potvrzení pohlaví jako bezpečnou a nezbytnou, píše Chicago 24. Válka transexuálů zmítá Amerikou a moc, to je z desítky miliard zisků, je prozatím na straně militantních liberálů. Pokud chce Amerika vydělávat peníze mrzačením vlastních dětí, není to země, které bychom měli závidět. To vám tedy řeknu, to je opravdu skvělá budoucnost Ameriky. Společnost psychicky narušených, odepsaných kastrátů. A teď se spolu s necenzurovanou pravdou podívejme do Německa. Aláhu Akbar Poslední rok se již demonstrace Mohamedánů požadující chalífát staly obvyklým koloritem Hamburku. A tato sobotní demonstrace byla dokonce povolená. Zastánci chalífátu pod právem šaria měli ovšem povoleno demonstrovat jedině pod podmínkou, že nebudou na transparentech žádat chalífát v Německu, což jim ovšem nijak nebránilo toto přání vyslovit. Nicméně k požadavek chalífátu ani tak na transparentech nechyběl, tentokrát jej žádali pro celý Blízký východ. Radikální islamisté se opět schromáždili uprostřed Hamburku a požadovali zřízení chalífátu. A ministrině vnitra Nancy Fázerová dělala, jako by se nic nedělo. V sobotu prošlo Hamburkem až 2000 muslimů, kteří hlasitě křičeli islámská hesla pod oficiálním názvem demonstrace Zastavte genocidu proti našim ujgurským bratrům a sestrám ve východním Turkistánu výkřiky Aláhu Akbar, požadavky chalífátu a prst Tavdít, ochranná známka islámského státu, utvářely obraz. Zatímco radikální islamisté oznamovali své extremistické cíle na ulici, Fázerová a její policie jen přihlíželi, přestože Úřad pro ochranu ústavy už dlouho bije na poplach. Skupina Muslim interaktiv je klasifikována Úřadem pro ochranu ústavy jako jednoznačně extremistická, ale vláda jim umožňuje dělat, co chtějí. Proč tato islámská agitace není zastavena? Stovky policistů byly nuceny toto šílenství doprovázet. Je to vždy stejná hra. Když je muslimům umožněn přístup do nemuslimských společností, v plíživém procesu se formují rostoucí paralelní společnosti. Jakmile islám získá významné společenské postavení, začne se šířit ofenzivněji. Kromě vědomého ovlivňování politických a kulturních institucí je nedílnou součástí strategie i okupace městských panoramat. Staví se mešity s minarety, náboženské symboly se nosí stále otevřeněji. Dalším důležitým krokem je fyzické zabírání prostoru. Kromě veřejných masových modliteb jsou součástí islámské demonstrace moci i masová schromáždění. Na sociálních sítích se v jednom příspěvku uvádí, je to prostě nesnesitelné. Islamistům je dovoleno požadovat v Německu právo šaria a snít o chalífátu bez následků. Jiní se ptají, proč nejsme chráněni před tímto islámským šílenstvím paní Fázerová? A nyní se pojďme podívat na východ od nás komentářem Rostislava Iščenka v překladu Jany Gerčešové. Logika usmrcení Ukrajiny V politice je náhodná smrt státu téměř nemožná. Stát může vzniknout náhodou, i když se to stává zřídka, ale jeho zničení vyžaduje příliš velké a příliš dlouhé cílevědomé úsilí, než aby takový tragický výsledek mohl být náhodný. Přesto je běžné, že se masy lidí dívají na studenou mrtvolu, která byla ještě před nedávným jejich státem a ptají se, jak se to mohlo stát. Člověk je málo kdy sebekritický, ve velkých kolektivech se však tato vlastnost nevyskytuje vůbec. Lidé se už z principu obtížně sjednocují, protože přitom musí pokořit svůj egoismus a dělat kompromisy. Čím více lidí je ve združení a čím větší a složitější je systém kompromisů, který toto združení udržuje v rovnováze, tím snažší je tuto jednotu zničit s pochybněním některého z principů združování. Sebekritika, stejně jako každá kritika, přitom předpokládá zaměření pozornosti na některé, byť malé, chyby současného systému. Již samotné upozornění na existenci vady, kterou si jednotlivec těžko připouští, a ne každý to dokáže, však okamžitě staví před kolektiv otázku přiměřenosti kompromisu, který systém stabilizuje. Konec konců, pokud existuje vada a je nutné ji napravit, pak podmínky starého kompromisu již nejsou vhodné, okolnosti se změnily a je nutné začít s dlouhým a obtížným procesem hledání podmínek ke kompromisu novému. Ideální společnost by měla existovat v podmínkách neustálého sebezdokonalování. To znamená, že kompromis, který ji stabilizuje, by měl spočívat v uvědomění si nemožnosti existence trvalého kompromisu. V podmínkách neustále se měnící reality bude stabilní pouze neustále se měnící společnost založená na neustále se měnícím kompromisu. Taková situace je však v rozporu se základní lidskou touhou po stabilitě. Člověk považuje jakoukoliv změnu, včetně samotného faktu vytváření společnosti, pouze za nevyhnutelné zlo na cestě k větší stabilitě. Pohyb směrem k větší stabilitě přitom vyžaduje zrychlující se změny, které vedou k menší stabilitě a k novému hledání stability až do té doby, dokud se sama nestabilita nezmění ve stabilitu, protože ji společnost začne považovat za neodmyslitelný, to jest přirozený stav. V této chvíli takové společnosti, taková združení na planetě neexistují. Jsme teprve na cestě k tomuto ideálnímu stavu, ale na otázku, zda je tento stav dosažitelný, zatím neexistuje jednoznačná odpověď. Praktickým důsledkem současného stavu společnosti je negativní postoj k jakékoliv i té nejdrobnější sebekritice, protože je vnímána jako ohrožení veřejné bezpečnosti. Přirozenou reakcí každé společnosti na návrh něco v ní zlepšit je hněv a snaha znemožnit samotné právo navrhovatele takové návrhy vůbec předkládat. Zdůrazňuji, že společnost nespochybňuje kompetentnost hodnocení, užitečnost návrhu ani reálnost jeho realizace. Instinktivně usiluje o zachování stability a proto reformy agresivně odmítá. Proto nejsou reformátoři za svého života milováni. Reformy, a to i ty, které byla společnost nucena přijmout pod tlakem vyšší moci, například zrušení nevolnictví a otroctví v některých evropských zemích, v Rusku a v USA v letech 1848 až 1865, vyvolávají nepříjemné pocity. Proto jsou mnohé z nich hodnoceny jako špatně provedené a společnost požaduje najít vyníky těchto špatností a bezpodmínečně je potrestat. Právě toto zásadní zavrhování reflexe jako zvláštnosti velkých společenství vedlo k tomu, že společnost při pohledu na mrtvolu vlastního státu začínala vždy okamžitě hledat viníky mezi vlastními vůdci, obviněvalé z neschopnosti či zrady, nebo v řadách lstivých cizích či dokonce mimozemských nepřátel. Reptiloidi, tajná světováda, případně v cizích podkopávačích základů uvnitř společnosti samé. Xenofobie je společností rituálně odsuzována, ale neformálně je vždy v módě. Každodenní xenofobie bujně kvetla i v internacionálním sovětském svazu a to tím více, čím více si vládní orgány uvědomovaly, že je to utopické dosáhnout konečného cíle kompromisní stabilizace sovětské společnosti za pomoci umělého vytvoření v uvozovkách vybudování nové komunistické společnosti místo aby se podívali sami na sebe do zrcadla. Ukrajinci obvinují ze svého neštěstí oligarchy, kteří všechno rozkradli, Zelenského, který všechny podvedl, Západ, který málo pomáhal, Rusko, které je příliš sobecké nebo příliš agresivní a dokonce i sebe navzájem, zrádci, agenti pracující pro cizí země. Ale jakoukoliv výtku vůči sobě samým přijímají velmi agresivně a tvrdí, že za daných okolností nemohli nic dělat tom 14 let od roku 2000 do roku 2014 nejezdili po Majdanech nějací reptoloidi, ale sami Ukrajinci. Nejenže jezdili, ale reagovali mimořádně agresivně na jakýkoliv pokus upozornit je na škodlivost tohoto počínání. Lidé bez kvalifikace, bez zkušeností, bez vzdělání, nebo i s kvalifikací a zkušenostmi, naprosto nesouvisejícími s tím, co dělají, si byli jisti, že jim byla odhalena pravda, že byli vybráni a osvíceni a všichni ostatní, kdo s nimi nesouhlasí, byli buď koupení nebo jsou absolutně tupí. Navíc neustálé konfrontování s ostrým rozdílem mezi realitou a jejich duhovými sny cválají dál a pořád prohlašují. Nemysleli jsme si, že to tak dopadne a nepřibrzdili ani tehdy, když už vše směřovalo k občanské válce a dokonce ani po zahájení přímé vojenské konfrontace s Ruskem jadernou velmocí a první vojenskou mocností světa. Se slovy nemysleli jsme si, že to tak dopadne jedou dál, zcela ignorují hlas rozumu a snaží se každého, kdo projeví alespoň špetku zdravého rozumu, zavřít a obvinit z vlasti zrady. Samotná politická idea ukrajinství, pokud ji očistíte od pozlátka a třpitek, vypadá absurdně a již od samého počátku zaručuje katastrofu těm, kdo se ji snaží zrealizovat. V destilované podobě je to pokus o dosažení jakési pastorální stability za cenu národní zrady. Ukrajinskost je založena na neochotě některých rusů snášet útrpy boje se západem o místo na slunci. Ukrajinství bylo vymyšleno proto, aby se bojovat nemuselo, ale zároveň, aby nebyli mezi poraženými. Ve vhodném okamžiku by se připojili k vítězům. Není náhodou, že každý Rus, který se prohlásil za Ukrajince, okamžitě udělal tlustou čáru za předešlým životem a definoval se jako neruský Evropan, jenž považuje všechny Rusy za divoké Aziaty. Nově vylíhnutý Evropan se tak bez námahy vnořil do zlaté miliardy a zbavil se Rusů, které považoval za odsouzené historické geopolitické porážce. V ideálním případě měl západ totiž Rusko dorazit, zatímco moudrý ukrajinský lid by sledoval tento civilizační konflikt z Višňového sadu za divokého potlesku při každém úspěšném úderu západu. Pytle na kořist už byly připraveny. Tuto myšlenku považují Ukrajinci stále za to nejlepší, co lidstvo vymyslelo a snaží se ji realizovat. Proto Zelenský běhá po Spojených státech i po Evropě jednou s mírovým plánem, po druhé s plánem vítězství, přičemž oba jsou stejným plánem téhož ukrajinského parazitismu, který se omezuje na neustále pokusy zatáhnout západ do války s Ruskem. Ale všechno se nějak zvrtlo. S Ruskem válčí, nikdo neví proč Ukrajina, Zatímco Západ tomu přihlíží a tleská. Co se asi mohlo pokazit? Proto si 81 Ukrajinců stále myslí, že pokud se Západ do konfliktu oficiálně zapojí, Rusko určitě prohraje. Tyto údaje nejsou sfalšované ani vynucené. Mnohem nebezpečnější je hodnotit negativně čino Zelenského, nicméně ukrajinské průzkumy veřejného mínění ukazují, že až 40% ukrajinských občanů, z těch, co na Ukrajině zbyli, se neostýchá vyjádřit nespokojenost s jeho vládou. Stejné průzkumy ukazují, že si Ukrajinci uvědomují, že válku s Ruskem prohráli a nebojí se to říct nahlas. Koncepce Ukrajinství totiž stejně nikdy neměla znamenat, že by Ukrajinci museli bojovat proti Rusku. Nadávat na Rusko, plivat na Rusko, prosím, to je vítáno, ale bojovat by měl Západ. Západ měl také zvítězit, ne Ukrajina. Proto ruské vítězství nijak nenarušuje celistvost ukrajinské koncepce, neboť z pohledu Ukrajinců Západ ještě na bojiště nevstoupil a proto myšlenku nevyhnutelnosti jeho světodějného vítězství nic nezastínilo. Ukrajinci nepřemýšlejí o tom, kde a v čem se mýlili, ale o tom, jak se osobně dožít vítězství západu a jak uschovat pytle na kořist, až přijde den D. Logika konceptu ukrajinství doslova vybízela západ, aby přišel a použil Ukrajinu jako spotřební materiál k oslabení Ruska, aby omlátil Ukrajinu o Rusko a tím Rusko poškodil. Západ samozřejmě pozvání využil. A otevřeně řekl, že povede opotřebovávací válku proti Rusku do posledního Ukrajince, ale nemá v plánu se do ní zapojit. Můžeme tedy konstatovat, že Západ zabil Ukrajinu na její vlastní žádost, při nejmenším s jejím plným souhlasem. A to, že Ukrajina nepochopila, s čím souhlasí, není problém Západu. Navíc Rusko se snažilo Ukrajině v tomto osudovém kroku zabránit. Bohužel společnosti vytvořené na bázi očekávané kořisti, kterou získají, aniž by se o to nějak zasloužili, jsou založeny na tom nejkřeštším kompromisu v dějinách. Koncepce ukrajinství už od začátku předpokládá, že celý svět se bude s naprosto vzácným sebezapřením starat pouze o to, aby se měla dobře Ukrajina, a to ještě dobře v ukrajinském slova smyslu. Blahobyt ukrajinské společnosti by tak nezávisel na náhodě, ale na ochotě všech ostatních společností jednat ke své vlastní škodě, ale ve prospěch Ukrajinců. To je natolik nereálné, že sebemenší kritika nutně naruší koncept Ukrajinství a s ním i kompromis, který ukrajinskou společnost stabilizuje. Neboť přemýšlející sebekritický člověk by nemohl s naprosto vážnou tváří v čisté ruštině, protože jiný jazyk neumí, rodiče přivezli na Ukrajinu z okolí Vologdy nebo Jaroslavly nadávat na mluvu agresora. A tak Ukrajinci odmítají reflexy i sebereflexy, aby si zachovali tu svou společnost a ty své představy o světlé budoucnosti. Stojí nad chladnoucí mrtvolou svého státu a prohlašují. Nemysleli jsme si, že to tak dopadne. Ale zároveň i nadále sní o peremogách, o tom, že Západ si už teď, už zítra uvědomí, že Ukrajinci ztrácí a aby zachránil za útočí na Rusko všemi dostupnými prostředky. A protože zatím Ukrajina nebyla přijata do Západu jako celek, je třeba se tam integrovat individuálně. Ukrajinci nevyčítají Zelenskému, že nezačal válku proti Rusku, ale že uzavřel hranice a tím brání Ukrajincům v individuální integraci do Evropy. Kdyby byly hranice otevřené, Ukrajinci by se o zvěrstva odvodových komisí nebo center nestarali, ti, kteří by nechtěli jít na vojnu, ti by jednoduše odešli a ti, kteří by neodešli, by se tak vlastně naprosto dobrovolně přihlásili. Pro současného Ukrajince je Ukrajina něco jako Schrödingerova kočka, mrtvá a zároveň živá. Vše záleží na tom, z jaké pozice ji člověk pozoruje. Ze zákopu na frontové linii se zdá, že už se skoro nehýbe, Objevily se mrtvolné skveny a začíná zapáchat, zatímco od někud z Bruselu to vypadá tak, že je stále svěží a živá a dokonce zpívá a plesá. Četl jsem si v moři zpráv a uvědomil si, že je to již delší dobu, kdy jsem pro vás, přátelé, připravoval čtení z knih Viktora Farkase, který se zaobíral záhadami vyskytnuvšími se na této planetě. Mimochodem, i tím, o čem je to, co za moment uslyšíte. Vzhledem k tomu, že současná situace naznačuje, že lidstvo chce spáchat sebevraždu, tak není od věci si připomenout jak Viktora Farkase, tak se seznámit i s dalším zpracováním tohoto problému. Tak tedy, jaderné války starověku mohly zničit vyspělé civilizace, které zde žily před námi. Zechária Sičin, výzkumník starověkých kultur a autor mnoha knih, objevil během studií klínového písma něco velmi zvláštního. Tvrdil, že mnoho sumerských textů zmiňuje jakýsi špatný vítr, v uvozovkách špatný vítr, který přicházel ze západu a zabíjel lidi, zvířata a rostliny a dokonce kontaminoval pitnou vodu. Několik dalších autorů kombinují tyto informace s dalšími podobnými a tvrdí, že na Zemi byla před námi jiná vyspělá civilizace, která byla zničena v důsledku atomové války. Kromě zmíněného také Sičin zjistil, že příčiny katastrofy byly vysvětleny v eposu Era podle nich padly na zem rány jako vedlejší účinek použití mocných zbraní během války mezi klany bohů a nunaky. Na základě sumerských spisů a přesvědčení dospěl Sičin k závěru, že tato stvoření, popsána jako zrozená z královské krve, byla ve skutečnosti mimozemská rasa, která přišla na zemi před tisíci lety, když hledali drahé kovy. Podle jeho výkladu to byli oni, kdo prostřednictvím genetických experimentů vytvořili homo sapiens a poté mu předali znalosti potřebné k vybudování základů civilizace. Nakonec po konfliktu ve vlastních řadách Anunaky zmizeli, ačkoliv jejich paměť byla zachována v mýtech a vírách a dokonce byla nasáklá Biblí, kde jsou zmiňováni záhadní obři synové boží. Stopy války bohu. Primitivní lidé považovali Anunaky za božské bytosti, i když byli spíše dozorci. Sičin věřil, že sumerské mýty jasně naznačují, že stvořili člověka, aby se stal otrokem. Rozkol v lůně nebeských bytostí nakonec vedl k válce, během níž se objevil v uvozovkách zlý vítr. Výzkumník píše: Sumerské texty jasně naznačují, že zlá bouře přišla po zlém hromu, který ji ohlašoval. Vítr tedy mohl být radioaktivním mrakem, který se po jaderném výbuchu v čase války mezi Anunnaki přesunul na východ. Sičin identifikoval jeho východní část Sinajského poloostrova jako místo hlavní bitvy mezi mimozemšťany, kde našel obrovskou geologickou jizvu, viditelnou na satelitních mapách. Důkazy o jaderném výbuchu, který otřásl touto oblastí před tisíci lety, Našli také geologové na v uvozovkách černých kamenech, které nesou stopy extrémně vysokých teplot. Autor vysvětlil, že cíl útoku nebyl náhodný, právě tam měl být hlavní kosmodrom Anunaky. Vzpomínka na válku bohů, protože primitivní lidé museli tento konflikt interpretovat, přežila dodnes v mýtech a eposech. Sičin uvedl, že okolnosti špatného větru byly mimo jiné popsány, nářek na nadskázou světa ur, jehož autor si stěžuje můj bohatý domov a město byly zničeny, skutečně zničeny. Epos era, který popisuje rány, které zasáhly nejen sumery, ale i sousední národy, vypráví o podrobnostech použití zbraně, která způsobila kataklizma. Historici se shodují, že dílo symbolicky líčí skutečné události, někteří dodávají, že také odráží biblický příběh o zničení Sodomy a Gomory. Hinduistické eposy také hovoří o zbraních hromadného ničení, ale existuje další typ důkazů, které naznačují, že se tyto události mohly skutečně stát. Atomová destrukce 2000 let před naším letopočtem. Ve starověké jaderné válce netrpěli jen lidé z Mezopotámie. Spory vyvolaly zprávy o rozstavených cihlách a keramice v ruinách města Meho Jodaro v Pakistánu, kde roky před Kristem povstala tajemná civilizace Indu. Kostry ležící v ulicích budili dojem, že obyvatele překvapila neočekávaná kataklizma. David Davenport, který tuto záležitost studoval mnoho let a své závěry napsal v knize Atomová destrukce 2000 let před naším letopočtem, kniha je z roku 1979, upozornil na zvýšenou úroveň radioaktivity v oblasti ruin, i když nebylo zcela specifikováno, zda šlo o stopu starověké jaderné války nebo o moderní testy. Skleněné pevnosti a zbraně bohů. bháráta hinduistická epická báseň, je jedním z nejdelších literárních děl na světě. Promítání trvalo 94 epizod, každá po 45 minutách. Vypráví o válce na Kuruksetře, kterou vedly klany Pandava a Kaurava. Hlavní bitva, která trvala několik dní, se odehrála v oblasti Dilí, i když není přesně známo, kde stávající teorie ji umistují do období od 7. tisíciletí do 6. století před naším letopočtem. Důležitým prvkem práce jsou popisy použitých zbraní, včetně vymanů, vozidel označovaných jako nebeské vozy, schopných mimořádných vzdušných manévrů a často vybavených ničivými zbraněmi. Nejobávanější však byla záhadná Agnéja. A který stál pevně na svém vozu, svolal Agnejovu zbraň, které neodolali ani bohové. Zářící sloup, jas ohně, i když bez kouře, byl naplněn vstekem. Všichni, kdo se dostali na jeho dosah, upadli do tmy. Vzpomíná a dodal, že exploze doslova otřásla základy světa. Těla velkých válečných slonů, spálená zbraněmi, ležela roztroušená, hlásí. Je tedy opravdu možné, že před námi existovaly vyspělé civilizace, které ovládaly jaderné zbraně, nebo dochované eposy a legendy popisují jen fantasmagorické příběhy. Já dodám, Albertu Einsteinovi jsou připisována slova nevím, čím se bude bojovat ve třetí světové válce, ale ve čtvrté to budou klacky a kameny. Asi na tom něco bude, alespoň tak to vypadá, zvláště když je všeobecně známo, že dějiny se opakují stále dokola. A těm, kteří doposlouchali až sem a říkají, že je to blbost, bych chtěl říci, nenutím nikoho, aby tomu věřil, ale nebylo by od věci se nad tím zamyslet. Jsme minutu a čtvrt za polovinou dnešního monitoru a tak si dejme krátkou pauzu, kterou vyplníme písničkou. Ta naváže na to, co jste slyšeli před chvílí. Je po krátké pauze a my budeme pokračovat. Mám tu srbský deník Informer. Hrom z Washingtonu. Západ uznal ztrátu ukrajinského území. Šokující oznámení v amerických médiích. Kijev tohle nečekal. Západ už začal připouštět, že pod tlakem ruských sil se ukrajinské jednotky musí neustále stahovat a že Ukrajina se nebude moci vrátit k hranicím z roku 1991. To píše americký list Washington Post. List odkazuje na slova jednoho z ukrajinských velitelů, který prohlásil, že kvůli síle ruských sil musí AFU neustále ustupovat. List také cituje prohlášení jiného vojáka AFU, který dříve řekl britskému Financial Times, že je těžké si představit, že Kiev dosáhne svého cíle vrátit se k hranicím z roku 1991. Západní vůdci a diplomaté nepřímo naznačovali tuto realitu měsíce, ale nakonec si finálně uznali, píší noviny. Svůj závěr Washington Post ilustruje slovy prezidenta České republiky Petra Pavla, který již dříve v rozhovoru pro New York Times naznačil, že Kiev by měl střízlivě zvážit perspektivu návratu k hranicím z roku 1991. Konflikt podle českého prezidenta neskončí porážkou Moskvy ani Kijeva. Pavel věří, že Ukrajina se v důsledku konfliktu nebude moci vrátit k hranicím z roku 1991, zatímco Rusko nezíská oficiální uznání nových regionů Ukrajinou. Krim se stal ruským regionem v březnu 2014 po referendu konaném po státním převratu na Ukrajině. V referendu se pro připojení k Rusku vyslovilo 96,77% voličů na Krymu, a 95,6% v Sevastopolu. Ukrajina stále považuje Krym za své dočasně okupované území a západní země v této otázce podporují Kyjev. Ruské úřady opakovaně prohlásily, že obyvatelé Krymu hlasovali pro znovu sjednocení s Ruskem demokraticky, v souladu s mezinárodním právem a chartou Organizace spojených národů. Ruský prezident Vladimir Putin prohlásil, že otázka Krymu je konečně uzavřena. Referenda o připojení Doněcké a Luhanské lidové republiky, Chersonské a Záporské oblasti k Rusku se konala 23. a 27. září 2022. Po zpracování 100% hlasů hlasovalo pro připojení k Rusku 99,23% voličů v Doněcké lidové republice, v Luhanské 98,42% a v Chersonské oblasti 87,05% a v Záporožské oblasti 93,11%. 30. září Putin pronesl v Kremlu projev o výsledcích těchto referent, načež podepsal dohody o přijetí nových regionů do Ruska. Rusko zahájilo speciální vojenskou operaci na Ukrajině 24. února 2022. Prezident Ruska uvedl, že cílem operace byla ochrana lidí, kteří byli vystaveni špatnému zacházení a genocidě ze strany kijevského režimu po dobu 8 let. Upozornil, že speciální vojenská operace je nutné opatření, protože Rusko nemělo jinou možnost a bezpečnostní rizika byla tak velká, že nebylo možné jinak reagovat. a dále tu mám rustrat a z něj komentář Jeleny Paniny. Na začátku října se na Národní univerzitě svatého Marka v Limně v Peru, nejstarší univerzitě na západní polokouli, konala pro latinskoamerický region unikátní konference. Nejstarší univerzita na západní polokouli hostila unikátní pro latinskoamerický region konferenci Briggs, strategie rozvoje a mechanizmy spolupráce, kterou uspořádal Ruské velvyslanectví, Univerzita a Schillerův Mezinárodní institut. Za pozornost stojí projev, který zde přednesla Helga Ceplarušová, zakladatelka Schillerova institutu, vdova a dlouholetá spolupracovnice amerického ekonoma Linda Larouche. Ten se stal známým poté, co se v 80. letech 20. století proslavil ostrou kritikou západního globalismu a oligarchistického finiternu. Ceplar už prohlásila, že v důsledku provokací západu ve dvou konfliktech najednou, na Blízkém východě a na Ukrajině, dosáhla hrozba jaderné apokalypsy maximální úrovně a vyzvala globální jich, aby zasáhl do práv globální většiny dvou. Miliardy lidí, to jest 88% světové populace. Musíte dát jasně na jevo svůj hlas, aby se obyvatelé západu, kteří se stále podřizují politice svých vlád, nemohli neprobudit a uvědomit si, v jakém bezprostředním nebezpečí se všichni nacházíme, vysvětlila C. Plarušová. Jako východisko navrhla, aby se země globálního jihu připojili k BRICS a reformovali globální měnový systém a vytvořili novou globální bezpečnostní architekturu. Cepla Rušová si uvědomila, že pro peruánské posluchače to vše zní jako nesplnitelné sly a připomněla ducha Bandungu, Bandungské konference v Indonésii v roce 1955, která stála u zrodu hnutí nezúčastněných zemí. Citovala zejména pasáž z tehdejšího indonéského prezidenta Sukarna. Světová jaderná válka by znamenala nejen ohrožení naší nezávislosti, ale také konec civilizace a lidského života jako takového. Nemyslete si, že nás ochrání oceány a moře. Není naléhavějšího úkolu než zachování míru. Bez míru naše nezávislost znamená jen málo. Co můžeme dělat? můžeme mobilizovat veškerou duchovní, morální a politickou sílu Ázie a Afriky na straně míru. Ano, my. My, národy Azie a Afriky. Můžeme mobilizovat to, co jsem nazvala morálním násilím národů ve prospěch míru. Můžeme ukázat menšině světa, která žije na jiných kontinentech, že my, většina, jsme pro mír, nikoli pro válku a že veškerá moc, kterou disponujeme, bude vždy vržena na stranu míru. Uvolněním tvůrčího potenciálu každého člověka na planetě můžeme navždy překonat oligarchismus a kolonialismus a vynést na světlo vrozenou dobrotu lidské přirozenosti prostřednictvím rozvoje potenciálu všech lidí, uzavřela Helga cepla Na rozdíl od občasných výzev chovat se jako Spojené státy jako Izrael, tedy vyznávat pouze kult moci a proměnit se ve světového četníka, bychom si v Rusku měli uvědomit několik jednoduchých pravd. Zaprvé, ve světě existuje velmi mocná síla, ve své podstatě hluboce antihumanistická, zaměřená na maximalizaci svých zisků za cenu zotrčení celého lidstva a bude-li to nutné i za cenu jeho smrti. Je to tatáž síla, která se snažila vybudovat na zemi nový světový řád a nyní, když se dostala do slepé uličky, zpřádá plány na civilizační katastrofu, aby mohla převrátit šachovnici a profitovat z ní. Právě tato síla dnes stojí proti Rusku. Za druhé, v takové konfrontaci je objektivním spojencem Ruska globální jich. Proto je pro nás nesmírně důležité najít takové body interakce s ním a se zdravými silami na západě, které by nedali nepříteli lidstva šanci znovu získat převahu. Takovými body by se měly stát mechanizmy BRICS. A za třetí, v mírových iniciativách zemí globálního jihu je třeba vidět to hlavní, jejich antikoloniální, antiglobalizační, antioligarchistický patos – a prostřednictvím geniality domácí diplomacie tento patos obrátit k našemu společnému dobru. Konečně jsme se také dostali domů. A tak si poslechněte komentář Ivana Hofmana O tom, jak pravice potřebuje levici. Ve stavu klinické smrti se Česká sociální demokracie rozhodla změnit politický kurz a vydat se překvapivě doleva. Není běžné, aby se o dění ve straně, která notoricky prohrává volby a s volebními preferencemi kolem 2 živoří na periferii, zajímali politici a média, jako by šlo o významnou politickou událost. Vysvětlení hledejme v tom, že politika v Česku je tak nakloněná doprava, že se už ani pravicový volič necítí komfortně. Chce si ve volbách pravici vybrat a cítí se oklamán, že není z čeho protože všichni jsou jen napravo. A liší se jen v tom, že jedni jsou napravo za 18 a druzí bez dvou za 20. Problém sociální demokracie spočívá v tom, že se ze strany sociální stala stranou liberální. Jako strana vzorně systémová se podílela na všem, co se v republice dělo. Sociální demokraté mají nehynoucí zásluhu na vybudování kapitalismu udržovat kapitalismus v chodu, ale i lze bez systémových sociálních demokratů. Všichni spozornili až ve chvíli, kdy volby v sociální demokracii jasně vyhrála Jana Maláčová. Je to signál, že sociální demokraté pochopili, že se nikdy nestanou stranou pro městské liberály jakousi novou levicí. Je zde šance, že se nové vedení osmělí na něco nesystémového. Levicová politika se může vrátit do Českého parlamentu pouze tak, že se neparlamentní levicové subjekty spojí do volební koalice s přesvědčivým protivládním programem. V praxi to znamená, že sociální demokraté Jany Maláčové budou spolupracovat s koalicí Stačilo, tedy i s komunisty Kateřiny Konečné. V sociální demokracii sice formálně platí staré usnesení, že s komunisty se nemluví, ale historický precedens takové spolupráce existuje, takže je na co navázat. Momentálně sociální demokraci opouštějí znechucení liberálové antikomunisté. Důležitější však je, kdo a zda někdo se k ČSSD vrátí. Elektora této původně strany práce a pracujících je momentálně zaparkován u Babiše. Obecně levicové strany ztratili voliče, kteří přestali uvažovat třídně, voliče, kterým záleželo na sociální spravedlnosti, voliče, kteří si cenili generační solidaritu, voliče, kteří si přáli mír a konečně voliče, pro které byla hodnotou práce. Paradoxně na nezájem voličů o autentickou levici doplácejí voliči autentické pravice. Levicový nepřítel je na lopatkách, ale vítězství v podobě společnosti svobodné, skvěle fungující, neregulované byrokraty, tedy bez státního dirigismu a ideologických excesů nikde. Pěrhovým vítězstvím pravice je oligarchistický systém, který je asociální, nespravedlivý, agresivní, regulovaný, zideologizovaný a nesvobodný. Nelze říci, že vzkříšení levice přinese lepší budoucnost, lepší budoucnost závisí na skříšení konkurence. Autentický pravičák nedrží v Česku palce Janě Maláčové, palce drží komunistce konečné, aby získala do levicové koalice sociální demokraty. Demokracie totiž není stav, ale proces. Pokud se neudržuje, vystřídá jí totalita. Ta umí být pravá i levá, ale nikdy ne pravolevá. Pojďme dál. Jaroslav Štefec na svém facebooku píše: Narazil jsem na zajímavý text, který činí odpovědným za povodňové škody a chybějící prevenci BIS. Jeho autor navrhuje prověřit, jak BIS vlastně pracuje ve prospěch Českého státu, komu a s jakými cíly dává své svodky. Jestliže vláda neví, že lze předcházet povodním, jaké je vlastně personální obsazení BIS, stahující se k hrozbám s přeshraničními dopady, zda svodky BIS k možnostem prevence povodní vůbec existovaly a pokud ano, proč je politici ignorovali. Neže bych s autorem nesouhlasil, stačí si ostatně přečíst zákon číslo 154 lomeno 1994 sbírky o bezpečnostní informační službě. Jenže situace se od roku 1994 zásadně změnila. Jeho názor bohužel už ani zdaleka nevystihuje role této spravodajské služby v politickém systému České republiky první čtvrtiny 21. století. Ani bys, ani jejího šéfa dnes už nelze ani v nejmenším podezírat nejen z porušování zákonů České republiky, ale dokonce ani ze sebe menší snahy tyto zájmy jakkoliv hájit. Současný ředitel BIS se navíc často chová a veřejně vystupuje nikoli jako státní úředník věrný českému státu, ale jako jmenovaný protektor pro území Čech, Moravy a Slezska, jehož řídící orgány díky nímž získal ředitelský post a které jej za věrné služby odměňují medailemi a generálskými posty, se nacházejí spíše mimo území České republiky než ve Strakovce nebo na Pražském hradě. Dnešní bys, jako by po vzoru Haškova Pepka Vyskoče, fungovala spíš jako kolektor informací o náladách mezi obyvatelstvem, o potenciálně vlivných hnutích, která by mohla ohrozit stávající vládní garnituru, o jejich případných vůdcích a možnostech jejich kompromitování, než jako spolehlivý a relevantní zdroj informací pro nejvyšší představitele suverénního státu. A také jako centrum, Jehož prostřednictvím jsou zvnějšku zadávány podrobné instrukce politickým kašpárkům, hrajícím si na představitele české vlády k provádění opatření na politické a mocenské úrovni, garantujícím zachování klidu na území monarchie. Tato role přesně zapadá do stále zřetelněji se rýsující PSIOP, speciální psychologické a informační operace prováděné dlouhodobě na území České republiky ze strany tzv. v uvozovkách spojeneckých spravodajských služeb. Cílem této respektive celé řady psyops operací není nic menšího než dlouhodobě, u nás už 35 let, formovat a udržovat pevnou ideologickou hráz východoevropských a pobaltských kolonií proti Rusku a připravovat jejich obyvatelstvo na roli kanonenfutter v budoucí válce, vedené jak jinak ve jménu demokracie a evropských hodnot, což přeloženo do jednoduché a srozumitelné řeči znamená likvidaci Ruské federace a naprosté většiny jejich obyvatel ve jménu získání obrovského území bývalé ruské říše a bezproblémového přístupu k jejímu surovinovému bohatství. Miliony obyvatel zemí bývalé Varšavské smlouvy po rozpadu Sovětského svazu nově vzniklých pobalských státečků a postradatelných území západní Evropy, především Německa a Francie, kteří rádi a jistě plní válečného nadšení padnou v této pro ně naprosto cizí válce, zemřou hlady, stanou se oběťmi epidemií dnes zvládaných nemocí, případně se disciplinovaně vypaří při očekávatelných jaderných úderech vedených na vojenské cíle na jejich území, budou už jen pouhou třešničkou na dortu. Jakým si vedlejším bonusem v reálně existující geopolitické agendě zaměřené na snižování počtu obyvatelstva naší země. A nyní tu mám úvahu Michala Ševčíka, nad kterou bychom se měli hluboce zamyslet. Proč pinočetizace české společnosti? Pinočetizace je nebezpečná metafora. Schválně nepíšu o fašizaci české politiky, protože vím, jak inflace slova fašismu, tato nálepka, poškodila desítky lidí, kteří oprávněně kritizovali nebo kritizují liberální demokracii od jejich počátků v roce 1990. Dnes nechci tento pojem používat při kritice Fialovy vlády, ačkoliv některé rysy fašizace jeho vláda nese, přičemž při počáteční konceptualizaci pojmů chci uvést, že nacismus je mimo jiné specifická forma německého fašismu, přičemž respektují dvě vývojové fáze fašismu nacismu a těmi jsou tzv. socialistické počátky a kapitalistické konce. Myslím, že bychom se na tom shodli jak s některými ideologií neofašistické krajní pravice, tak s liberálně demokratickými politologi. O propojení velkého biznesu, válečného úsilí a politiky jsou k dispozici stovky materiálů a studií. Problém tkví v tom, že korporátní kapitalismus, omezování osobních svobod a agresivní válečná retorika malého státečku na periferii EU periferii, jak geografické, tak mocenské či biznisové, jsou moderovány lidmi s provinční mentalitou a naprostým nedostatkem národního vědomí, které maskují pro aktivním přístupem k nadnárodním a mezinárodním organizacím, kde však hrají třetí housle a část českých lidí ohromují informacemi, jak konečně ten svět a západ uznává tu Českou republiku, jako kdyby Česká republika byla do příchodu fialy rozvojový stát, kde se jedí děti. Skvělý popis těchto ojkofobů a vykořeněnců poskytl Petr Schnur ve svém textu. Ale co znamená ona pinočetizace české společnosti? Liberálové zamilování do konzervativního odkazu Margaret Thatcherové a Ronalda Regana a Augusta Pinočeta budou zřejmě mojí definicí sklamání. Liberální konzervativci jako apologeti oligarchizace společnosti a privatizace státu biznesem vnímají jako pravou svobodu to, když je stát minimalistický a je navíc mimo legitimní demokratický proces řízen velkým biznesem, zbrojaři a různými obchodníčky a filuty. Pro zajištění jejich socioekonomického postavení se ve státu a společnosti vyžadují určitá opatření, klasické státní násilí, která se zásadně liší od procedurálních opatření státu nacistického či fašistického, kde je stát poněkud emancipovanějším aktérem. Pinochetova diktatura byla brutální a násilnická, to však nic nemění na její české softverzi, která nezůstává v procedurální oblasti klasického Pinochetismu nic dlužna. Jedním ze zásadních znaků je vzestup exekutivního decizionismu ve prospěch tzv. atlantického narrativu. Atlantický narrativ války na Ukrajině jako ochrany bezbranných Ukrajinců před zcela neoprávněnou a neospravedlitelnou ruskou válečnou agresí, dehumanizace Rusů na úrovni etnické a náboženské nenávisti, to vše systémově propojeno veřejnou zprávou, neziskovým sektorem a vydatně médií ve spolupráci se jmenovanými stakeholdery, trestně právní postihy tzv. dezinformátorů v oblasti hanobení názora a schvalování genocidy, vypínání konspiračních a jiných webů na základě mocenské svévole a nakonec dancování státního rozpočtu ve prospěch válečného biznisu USA. Od kterého si čeští pohunci slibují participaci na rekonstrukci Ukrajiny, která je víc utopická, než byla vize věčného komunistického státu. Poslušnost některých nespolehlivých českých občanů hlídá všudy přítomná a vtíravá moralizující ideologie ovládaného a poznaného dobra, to jest jednoznačnosti. Víme, co je dobré, a kdo se toho nedrží, je svině, zráce, ruská filcka. Putler, Dezolat, Magor, Blbec a tak dále. Jejíž vědomí a nevědomí strážci jsou na našich pracovištích, v hospodách, ve vedlejších domech a na ulicích. Tato ideologie je parcipálně podobná Pinochetismu ve svém zaměření a pomáhá velkému biznisu. Ale je také schopna zároveň milovat LGBTQ a mít vážné obavy o svobodu na Slovensku a Maďarsku pro udržení svého postavení se opírá o nějak nové spojenectví velkého biznesu a sociálního konstruktivismu, postmoderního myšlení, které je bezplatně využíváno jako marketingové oddělení velkokapitálu, oproti staré alianci morálního konzervatismu a biznesu, která byla typická pro původní pinochetismus. Tento moralizující rámec, který má vyvolávat především negativní emoce a nenávist, Funguje jako spouštěč neformální kontroly společenských postojů obyvatel České republiky a také vyvolává autoregulační proces autocenzury, což je korekce sdělovaných informací na veřejnosti v rozporu s vlastním přesvědčením za účelem ochrany proti nenávistným préjevům, šikaně na pracovišti nebo trestně právním postihům. Sociální kontrola nedemokratického českého Pinochetismu má tedy fluidní podobu. Různě se v ní prolíná formální a neformální rovina, na jedné straně se spoléhá na orgány veřejné moci, média a neziskový sektor a na druhé straně na své loajální občany, kteří neváhají udávat nebo jen znepříjemňovat život lidem s odlišnými postoji. Neméně důležitým aktérem číření této kontroly jsou sociální sítě a život v korporátních firmách, kde se očekávají ty správné statusy na sociálních sítích, po případě alespoň lajky těm správným prohlášením, prosazují to ve velké části korporáty, které byly v minulosti zapleteny s nacismem a průmyslem smrti. Předposledním a vlastně velice důležitým znakem českého pinočetismu je úbytek meritokratických principů, který je průvodním jevem všech nedemokratických režimů. Fialovská postdemokracie umožňuje růst jedincům, kteří by se díky svým schopnostem nemohli uplatnit často ani jako obecní metaři, kterých si za jejich práci vážím. Lidé jsou ve fialovské pinočetistické postdemokracii hodnoceni za loajalitu vůči režimu, nikoli za kvalitu odvedené práce nebo lidské kvality, jako je například ochota vyslechnout nebo snad tolerovat jiný názor. Politická kultura založená na loajalitě režimu a ideologické jednotě je důležitější než odborná kvalifikace nebo, nedej bože, kritické myšlení. Pinochetův režim a česká postdemokracie nejsou totéž, nicméně existuje několik podobností, které jsou až zarážející. Na závěr něco echt pinochetistického, řekl bych až fašounského, a tím je nenávist vůči všemu demokratickému, levicovému a národnímu. Naprosté upozadování a ostrakizace zásadního podílu politické levice, národní socialisté, sociální demokraté a komunisté na vzniku svobodného státu prvním, druhém, ale i třetím odboji a cílená kampaň proti odbojářským organizacím, jako je Český svaz bojovníků za svobodu, byť se nemusíme stotožňovat s jeho vedením, jeho cíle a poslání v našich dějinách je odkaz toho nejcennějšího v moderních dějinách, to je boj proti totalitě. Namísto toho se adorují mašínové jako česká kvintensence kovbojského banditismu, vyzdvihují banderovci, uctívají vlasovci, bourají sochy. Na sociálních sítích vyhrožují zabitím, vypálením a zavražděním lidem s jiným názorem bez jakéhokoliv trestního postihu. Je to prosté. Už zase jsou lidé lepší a horší a když zabijí ti lepší ty horší, není to tak hrozné přece. Už vím, kam zmizel. To je titulek komentáře koho jiného než vidláka. Přátelé, v posledních dnech jsme už víckrát spekulovali, kam zmizel náš statečný TZLD Otakar Foltín protože od té doby, co vylezl ze zákopu a schytal nejprve palbu ze předu od dezolátů a potom ze zadu od jeho vlády, tak do toho zákopu zase zalezl a od té doby o něm není ani vidu, ani slechu. Až do včerejška jsem o něm měl jedinou zprávu. Má se totiž vyskytovat příští týden ve Štrasburku na tradiční snídani českých europoslanců. Mimochodem, Tohle mu fakt nezávidím. Bude sedět u stolu, kolem něj bude několik snaživých mopslíků typu Ondřej Kolář nebo Danuše Nerudová, ale proti němu bude sedět Kateřina Konečná, nebude nic říkat, ale jen se na něj bude mnohovýznamově usmívat. Nicméně vězte, že náš strategický komunikátor nezahálí a kromě toho, že dává rozhovory, které Fialovi po každé uberou 1 až 2 preferencí, tak se skutečně pokouší o strategickou komunikaci. A normálně ho podezírám, že si to přečetl u mě, protože jsem nedávno v jednom článku napsal, že kdybych byl strategickým komunikátorem já, Snažil bych se vyprávět příběhy o tom, jak mladí pomáhají starým, jak uprchlíci pomáhají domácím, jak jsme všichni semknuti a jak je fiala náš táta a markéta pekarová naše máma. Vyprávěl bych o dobrovolnících na povodních a tohle všechno bych cpal do infantilních krátkých videí, které bych pouštěl na TikToku. Ale musím začít od začátku. Asi nejvíc státních zaměstnanců mě čte na vnitru. Tam jsou celé chodby, kde u kafe probírají, co vidlák zase napsal, a interně říkají naší vládě pětisračka. Inu, i když to mediálně tak nevypadá, Rakušan fakt není oblíbeným ministrem. Je všeobecně a zavile nenáviděn většinou podřízených, a tak ani není divu, že na něj bonzují, kde mohou. Včera mi přišel mail jednoho zaměstnance ministerstva vnitra, kde mi zatepla hlásil, že pre Vítek s Foltínem spojili síly a chtějí pomocí dojemných lidských příběhů popularizovat práci ministerských úředníků. A pustili se do toho s vojáckou takže od začátku blbě. Rozeslali podřízeným mail následujícího znění. Vážená paní generální ředitelko, vážený pane generální řediteli, vážená paní ředitelko, vážený pane řediteli. Obracím se na vás v souvislosti se společnou iniciativou Ministerstva vnitra a týmu strategické komunikace úřadu vlády. Cílem iniciativy je podpořit komunikaci veřejné zprávy. Rádi bychom ukázali příklady práce našich kolegů, kolegyň formou stručných sdělení, krátkých příběhů z oblasti veřejných institucí, kde naši zaměstnanci prokázali, že svoji práci dělají skvěle každý den. I když veřejné instituce a její výsledky často představují kolektivní úsilí a koordinaci širokých týmů, máme zájem o zdůraznění příběhů jednotlivých a malých skupin. Rádi bychom ukázali, jak konkrétní zaměstnanci nebo úzké týmy s osobní angažovaností a odhodláním dokázali přinést významné změny. Za tímto účelem schromažďujeme příběhy a příklady, které ukazují, jak práce našich zaměstnanců kladně ovlivňuje životy občanů a společnosti. Hledáme příběhy, které ilustrují nejen profesionální přístup, ale také ukazují lidskou stránku naší práce. Dovoluji si vás proto oslovit s žádostí o spolupráci a sdílení takových příkladů za vaší organizaci. Jednat by se mělo o velmi konkrétní příběhy, které mohou být zaznamenané v nejrůznějších formách. Mohou to být například i děkovné dopisy, pochvalná vyjádření zahrnující informace, ze kterých lze skutečně takový příběh napsat. Podrobné informace posíláme v příloze. Požádám vás o zaslání takových příběhů ideálně do pátku 18. října 24 a to prostřednictvím e-mailu ředitele mé kanceláře. V případě jakýchkoliv dotazů či pro další informace se na nás neváhejte obrátit. Děkuji za váš čas věnovaný tomuto tématu. Podepsána státní tajemnice. A protože strategickou komunikaci řídí voják, který umí jen vojenské příručky, tak jim k tomu ještě udělal manuál v příloze, který vypadá následovně. Konkrétní příběhy zaměstnanců, které stojí za zviditelnění. Za prvé, jak na to? I když veřejná zpráva a její výsledky často představují kolektivní úsilí a koordinaci širokých týmů, máme zájem o zdůraznění příběhů jednotlivců a malých skupin, které hrály klíčovou roli v těchto příbězích. Chceme ukázat, jak konkrétní úředníci nebo úzké týmy s osobní angažovaností a odhodláním dokázali přinést významné změny a konkrétní pozitivní dopad. Tyto příběhy nám umožňují lépe pochopit a prezentovat přínos jednotlivců v rámci širšího státního aparátu, čímž reflektují skutečné lidské úsilí a osobní obětavost, které stojí za úspěchy veřejné zprávy jako celku. Silný úvod. Krátké a výstižné uvedení do situace, které upoutá pozornost a jasně vysvětlí, proč je příběh důležitý. Kontext: Opis situace nebo problému, který úředníci řešili. Mělo by to zahrnovat informace o výchozím bodu, problémech nebo výzvách, které jim čelili. Akce: Podrobný popis kroků a opatření, které úředníci podnikli. To zahrnuje konkrétní činnosti, inovativní přístupy nebo řešení, která byla aplikována. Výsledky: kvalitativní a kvantitativní popis výsledků a dopadů na občany nebo komunitu. Zahrňte konkrétní údaje, které ukazují zlepšení nebo úspěch, například snížení doby čekání, zvýšení spokojenosti, záchrana zdraví, majetku, vyřešení bezvýchodné situace. Osobní příběhy, Zahrňte citace nebo svědectví od lidí, kterým úředníci pomohli, pokud je to možné. To dodává materiálu lidský a emocionální rozměr. Vizuální materiál. Použijte fotografie, grafy nebo infografiky, které ilustrují příběh a jeho dopady. Vizuální prvky pomáhají lépe komunikovat výsledky a dělají materiál atraktivnějším. Ohlasy a uznání Zahrňte jakékoliv pozitivní ohlasy od veřejnosti, médií nebo jiných institucí, které potvrzují úspěch projektu, činu nebo příběhu či pomoci. Závěr schrnutí klíčových bodů a výzva k akci, následování, pokud je relevantní například po vzbuzení k dalšímu zapojení nebo spolupráci. Jak jsem si tohle všechno přečetl, rozhostil se v mé duši hluboký mír. Strategický komunikátor neví o komunikaci vůbec nic. Neví, co by měl zobrazovat, neví, jak by měl pracovat a tak dělá to, co dělá každý špatný manažer. Udělá poradu a doufá, že se v záplavě řečí vyskytne něco geniálního. Zaměstnanci ministerstva z toho mají samozřejmě srandu, protože se po nich chce spisovatelská práce, o které nic nevědí a zachránit to má tupý manuál. Neříkalo se, že Foltín angažoval někoho, kdo komunikaci umí. Někoho, kdo dělal kampaně. Zvonku to tak teda nevyzerá. A zevnitř zřejmě také ne. Panu Plukovníkovi gratulujeme a posíláme klíčenku. Právě úspěšně rozvrátil další ministerstvo a podařilo se mu skoro nemožné. Rakušan je svými úředníky považován za ještě většího blba, než byl považován doteď. Vlastně by mě zajímalo, kdo jako pevní dostal ten nápad, že strategickým komunikátorem udělají vojenskou gumu. Podle mě to musel být ten stejný, kterého napadlo, že vojenskou gumu udělají prezidentem. No a na to se dá velice snadno navázat komentářem Jindřicha Kulhavého: do zimetrů v dopravní podnik. Pražský dopravní podnik je dlouhodobě pokladničkou k motrů chodících si do něj pro speciální dividendy. Vysoce dotovaná organizace poskytující mnoho možností, kudy si nechat otevřená vrátka k vedlejším příjmům, je svou štědrostí vůči politikům a jejich loutkovodičům prosluá. Obrovské náklady na provozování PIT, tedy Pražské integrované dopravy, a zajištění fungování převozu milionů Pražanů různými směry poskytují různé varianty na možné zisky těch, kteří rozhodují o prodeji jízdenek, reklamních plochách, výstavbě nových tras, nákupu dopravních prostředků, pohoných hmot a všeho točícího se kolem provozu tohoto molocha. Jde o tak velkou organizaci, že k zbohatnutí stačí pár kapajících kohoutků přinášejících váhu do správných tůněk. A věřte tomu, že se bosové kolem této jednosměrné kamperičky umí postarat. Policie už o tom ví své a pravidelně někoho zkouší ulovit. Záleží jen na tom, jak sofistikovaný systém zloději volí a za jak dlouho přestanou být opatrní natolik, aby zůstalo zhasnuto. Zároveň stát se ředitelem dopravních podniků hlavního města Prahy je být okamžitě jednou nohou v kriminálu, aniž byste se museli něčeho osobně účastnit. Lobismus a politický tlak vás prostě doženou. Dozimetr, neboli jedna z dalších obrovských kaus, v níž hrají roli vládnoucí politici, se táhnou už dlouho a k odpovědnosti se lídři již mrtvé pěti koalice nehlásí. Přitom se vše točí kolem více členů jejich stran a paradoxně to vše měl uhlídat pirát Hřib. Tento generální škůdce pražské dopravy tak má, i když možná nepřímo, také velkou zodpovědnost. Místo hlídání procesů v dopravním podniku však špuntuje dopravu a mění odpadkové koše. Říká se, že i nyní vládne pražskému magistrátu místo svobody z ODS – nicméně právě doprava je bohužel jeho doménou. Je to však natolik bezcharakterní rodák ze Slavičína, že nebude chtít přijmout následky a nadále se bude držet zlatého korita. Kauza dopravních podniků se potáhne stejně dlouho jako dávné vyšetřování kolem distribuce jízdenek, ze které odešel očištěný její strujce Rytik. Sedmnáct haléřů z každé prodané jízdenky dalo vzniknout solidnímu bohatství. To jen, abyste pochopili, jak obrovské peníze se v pražské dopravě točí. Autor článku ji stabilně desítky let nevyužívá, pouze naráží na překážky její činnosti tvořené, takže k majetkové trestné činnosti kmotrů pumpujících z této pražské organizace nepřispívá, nicméně se zdá, že kolem dopravního podniku bude ještě veselo. A měli byste vědět, že podobných státních a obecních firm mají politici k ruce mnohem více. Hlídají penězovody a umí je zdárně ruku v ruce s podnikateli odklonit. I tak vznikají díry v různých rozpočtech. Je tu dnešní předposlední příspěvek. Vláda si přidala na platech 6,9% a politručka bude dostávat 100 000 korun měsíčně. Takhle se to dělá. To se nám to hoduje, když to platí jiní, řekl by klasik. Také v současné době víc než platné, loď se potápí, ale na horní palubě se tančí. Když v době po trestuhodném okradení českých důchodců zrostou platy politiků o 6,9 jak si sama sobě přiklepla fialová vláda, a angažovaná komunistická politička, manželka Komouše, který porušil svou přísahu, zahodil svou stranickou legitimaci a jako správný agent se nechal instalovat co by státní prezident, bude schuravějící státní kasy dostávat 100 tisíc měsíčně je naprosto neuvěřitelné. To snad nelze nazvat jinak než s prostou zlodějnou. Ležet s někým v jedné posteli a dostávat za to peníze, co to asi může vyvolávat za asociace? A co mě k tomuto názoru vede? To, co jsem si přečetl v hlavních tedy mainstreamových zdrojích, jako je například ČTK, blesk, nebo Twitter, ale i jinde. A když se to objevilo tam, pak je to jisto jistě směroplatné. Jak jsem se dozvěděl, tak platy vrcholných politiků i soudců a státních zástupců se příští rok zvýší o 6,95%. Další peníze, které byly zahrnuté v rozpočtu na původně navrhovaný vyšší růst platů, se využijí na vyšší platy administrativních pracovníků v justici, bude to až 700 milionů korun. Schválila to vláda, jak sdělilo ČTK Ministerstvo práce, které návrh předložilo – Minister dopravy Martin Kupka z ODS po jednání kabinetu informoval o růstu platů o 6,9%. Podle něj zvýšení platů odpovídá vývoji mest v celé společnosti. Neobává se toho, že soudci rozhodnutí vlády znovu napadnou u ústavního soudu. Proč o tom informoval minister dopravy a ne ten kvazi je asi proto, že to spadá do jeho rezortu. Nepjedeme, doslova jedeme po skuzavce do... No, no, no není po desáté, tak si to musíte domyslet sami. Podle Deníku Blesk je součástí schváleného návrhu i zavedení finančních náhrad pro manželku prezidenta, které se budou vyplácet z prezidentských náhrad. Pro příští rok by náhrada pro první dámu měla být zhruba 100 000 korun měsíčně. Ministerstvo původně navrhovalo, aby se náhrada pro partnerku prezidenta vypláca nad rámec těch pro hlavu státu. Návrh na růst platů musí ještě schválit zákonodárci. Kubka řekl, že vláda chce s opozicí jednat o podpoře pro svůj návrh. Za důležité považuje schválit zákon před koncem roku, aby bylo zřejmé, jak bude v příštím roce odměňování soudců i politiků nastaveno. Opoziční hnutí ano, nicméně už oznámilo, že chce navrhnout zmrazení platů politiků na pět let. Poslanci tohoto hnutí požádali o svolání mimořádné schůze sněmovny. No, nakonec se nedohodnou a bude se ve sněmovně hlasovat. A jak to bude probíhat? No přece jako vždycky. Čas na rozpravu a hlasování bude jako vždycky, když o něco šlo, na čem se nemohli shodnout, s krátkou hůtou pevně stanoven a jejich 108 pardon, dnes už jen 104, protože piráti se budou tvářit, že k tomu vládnímu svinstvu nepatří a nikdy nepatřili. A výsledek? Prohlasují si to a budou tvrdit, že nemohou přece jít proti zákonu, takže je na tom celospolečenská schoda. Předseda Ano Andrej Babiš návrh označil za neskutečný a neomluvitelný. Jestli chce vláda skutečně dýchat se společností, podpoří můj návrh na zmrazení platů politiků na příštích pět let. Napsal na sociální síti X v narážce na kupků komentář k plánu na zvýšení platů, že politici musí dýchat se společností. Je pochopitelné, aby politici, soudci i státní zástupci sledovali vývoj průměrných mest ve veřejném sektoru i v celé ekonomice, řekl také kupka. Vláda podle něj rozhodla o tom, že by všem třem těmto skupinám měly platy vzrůst o stejné procento. Původní návrh počítal s růstem platů o 13,7% a kritizovali ho opoziční i vládní politici. Kupka se neobává toho, že souci vládní rozhodnutí znovu napadnou. Za silný argument považuje to, že návrh počítá se solidaritou uvnitř justice kdy část peněz vyčleněných na růst platů soudců a státních zástupců dostanou administrativní pracovníci, kteří jsou podle ministra nedostatečně ohodnoceni. Ani se nedivím, že se neobává, kapři si svůj rybník přece nevypustí. Ony se platy poslanců, členů vlády, prezidenta, soudců a dalších funkcionářů vypočítávají s pomocí koeficientu a průměrné měsíční mzdy na přepočtené počty zaměstnanců za předloňský rok. Podle schváleného návrhu bude platová základna soudců v roce 2025 činit 2,822 násobek průměrné mzdy v národním hospodářství za předminulý rok. Platová základna státních zástupců bude představovat 90 platové základny soudců, zatímco představitelé státní moci budou pobíhat 83,3 základny soudců, uvedlo Ministerstvo práce. Pamatujete se na britský seriál Jistě, pane premiére? Tam také státní tajemník Humphrey spolu s premiérem řešili něco podobného. Procento sprduje nic, ale pokud máte proti ostatním balík, tak to procento hodí slušnou sumičku. V minulých letech se platy kvůli krizovým situacím zmrazily. Soudci se obrátili na ústavní soud, ten konstatoval, že snížení jejich platů po trvalé změně koeficientu odporuje ústavnímu pořádku. Správně, odporuje to ústavnímu pořádku, zatímco valorizace důchodů tomu neodporuje. Ta se upravuje podle toho, jak se kdo vyspinkal a uvědomil si, že vyplácení důchodů způsobuje státnímu rozpočtu škodu. Jak by se zvýšení platů u jednotlivých ústavních činitelů projevilo, zatím vláda nezveřejnila. Podle původního návrhu, který předpokládal růst platů o 13,7%, by plat řadového poslance stoupl příští rok o 14 000 korun na 116 400 korun Plat prezidenta republiky by činil 388 000 korun, o 46 800 korun víc než teď. Předsedové obou parlamentních komor a premiér by pobírali podle výpočtu z nyní aktuálních údajů 312 500 korun, místo předsedové sněmovny a senátu a ministři pak 222 000 korun. Nárůst by činil 37 600 korun a 26 700 korun. Odměna místo předsedy vlády by se zvýšila o 32 400 na 268 400 korun a předsedů parlamentních výborů, komisí a delegací o 19 700 na 163 800. Místo předsedové senátních a sněmovních výborů a předsedové podvýborů by si polepšili o 16 800 na 140 100. Politikům by měly splaty vzrůst i měsíční náhrady, zatím ale není jasný rozsah zvýšení podle verze, kterou vláda schválila. Podle původního návrhu by zvláštní víceúčelová paušální náhrada prezidenta představovala 361 tisíc korun. Paušální náhrada premiéra by činila 39 tisíc korun a ministra 32 400. Poslanecká a senátorská paušální náhrada na stravné a reprezentaci by byla 17 300, cestovní náhrada by podle vzdálenosti bydliště představovala až 64 700. Víceúčelová paušální náhrada předsedy parlamentní komory by činila 62 500. A kde na to vezmou? No je, je tady je možností. Třeba zvýšení daní a že těch druhů daní je. Vzpomenete si na všechny? Mám je vyjmenovat? No schválně. Od těch přímých, jako je daň z příjmů právnických osob, daň z příjmů fyzických osob, daň z nemovitosti a silniční daň, po nepřímé, jako jsou DPH, spotřební daň a ekologická daň. Kam se asi zařadí už schválené emisní povolenky? No, asi mezi ekologické. Ještě by mohli vymyslet speciální daň na podporu Green Dealu. Pokud jsem na něco zapomněl, dejte mi vědět. Jo, jo, nikdy jsme se neměli lépe než nyní. Kdo viděl britský film Pahorek z roku 1965 se Seanem Connerym v hlavní roli, si jistě vzpomene na dnes už kultovní větu Žijem si jak na zámku, ať to trvá věčně. Blížíme se do finále dnešního monitoru. Je tu dnešní poslední příspěvek Štěpána Chába, kterým volně navážeme na ten předchozí. Místo vizionářů tu máme správce, zprosté ve své podstatě i ve svém myšlení. Slovo naděje by neměl být pojem jen tak z nějakého výprodeje tešnictví politického marketingu. Naděje by měla být zakódovaná uvnitř společnosti i člověka, překonávat jednotlivé vlády a táhnout se národem jako červená nit. Tak nějak napříč politickým přesvědčením. Byla tu, byla. V devadesátých letech nadějí dýchala celá země. V závěru tisíciletí to trochu ochladlo, protože jsme šli českou cestou kapitalismu, která se při zpětném pohledu jeví jako velký historický omyl naší země. Pak přišel nádech naděje při vstupu do Evropské unie, která podle tehdejší mantej politiků měla zemi dotáhnout za pačesi do bezbřehé prosperity a svobody. Když to neumí ty naše loutky, dovedou naši zemi do lepších časů vyspělejší západní demokracie. No ano, až takovou naivitou jsme na své tehdejší i nynější kolonizátory hledili. Teď mám ale pocit, zemi naplňuje slovo beznaděj, která vede až k otupilosti. Kam tedy jdeme? Co je před námi a na co se těšíme? Kam jsme napřeli svou národní naději bez ohledu na politickou vyhraněnost? Kde přesně je to místo, kam všichni v povědomí upřeně zíráme a přejeme to svým dětem prožít v budoucnosti? Chybí mi ten onen prvorepublikový tah dějinami. Hezky s gustem, co jméno, to budování hrdosti země. Jistě mělo to i své politické nešvary, ale první republika jako celek dávala smysl. Bylo proč hledět do budoucnosti s nadějí, dokud ji do bahna nezadupal soused a jeho rozpínavost. Vlastenectví byl pojem, ne nadávka. Teď jako kdyby všechno bylo záměrně pošlapávané, špiněné, zneužívané a onálepkované. Jako kdyby vztah k zemi byl jako vztah ke kurtizáně. Zneužít, okrást, odhodit. Jako důkaz si můžeme vzít vyprázněnost veřejného prostoru na koho z naší doby se bude vzpomínat, kde jsou ty osobnosti politiky, biznisu nebo kultury, které v budoucích generacích vyvolají pocit hrdosti na vlastní zemi. Všechny mi přijdou buď to až obdivuhodně mělké, nebo natolik sobecké, že po nich zbývá jen spálená země. V zemi, ve které chybí naděje, se nerodí lidé s vizemi. Vize směrují k naplnění naděje. Biznis plán není vize, a nenabízí naději celé společnosti. Vize zmaru nevede k naději, ale k beznaději. Místo vizionářů tu máme správce, sprosté ve své podstatě i ve svém myšlení. Podajné a tvárné. Vizionář se má obklopovat správci, aby mohl naplňovat své vize a vytvářet naději. Ale žraločí podstata naší historie posledních 30 let, jako kdyby jakékoliv vizionáře vytlačoval na okraj a ze správců dělala vládce. Tedy ty, kteří určují, kam jako národ napřeme svou naději, tu vnitřní, společnou. A protože naději určují jen z prostí správci, není tu jiná naděje, než tiše poslouchat, nechat se tvarovat jinými, jako mrtvá ryba plout s proudem. Správce totiž nemá dimenze, je to ouřada, paňáca. Česká země nutně potřebuje nové národní obrození, Znovu zrození z bahna, ve kterém se při nejmenším posledních 20 let zcela beznaděje hrabeme a do které jsme se předchozích deset let zahrabávali. Ve vzduchu by měla být cítit změna, protože bez ní se staneme jen bezmocným koloťůkem evropského bezčasí. Kolonii do počtu. K tomu přece nejde s nadějí vzlížet. Tak to by bylo pro dnešek už vše. Ale protože mám k dobru ještě minutu, dovolím si ve vztahu k předchozím dvěma příspěvkům, ač nevěřící, citovat z českého ekumenického překladu Bible, Evangelium podle Jana 2, 13 až 16. Očištění chrámu Byly blízko židovské velikonoce a Ježíš se vydal na cestu do Jeruzaléma. V chrámu našel prodavače dobytka, ovcí a holubů i penězoměnce, jak sedí za stoly. Udělal si z provazů byč a všecky z chrámu vyhnal, i s ovcemi a dobytkem, směnárníkům rozházel mince, stoly zpřevracel. A prodavačům holubů poručil, pryč s tím odtud, nedělejte z domu mého otce tržiště. A to už je pro dnešek definitivně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. nashledanou.